Číslo 55 Martin Holub. Číslo 72 Jaroslav Štětka. A číslo 78 Zbyněk Dvořák. Slovo má hlavní rozhodčí. Dvojitý bicep ze předu. Teď prosím. Děkuji. Široký svaz zádový ze předu. Teď. Děkuji. Hrudník z boku. Teď prosím. Děkuji. Uvolnit. Čelem vzad. Oba bicepsy ze zadu. Teď. Děkuji. Uvolnit. Široký sval zádový ze zadu. Teď prosím. Děkuji. Uvolnit. Triceps. Teď. Děkuji. Čelem k rozhodčím. Břicho stehna. Teď prosím. Děkuji. Volné pozování. Hudbu prosím. Zařaďte se, prosím. Děkuji. Vlevo v bok.